Narkotik je bronz, tak to jdu zase přesouvat na poprič. Ty tady vezmu svoje peanuty, haha, jako ten jungler, chápete, ne? Peanut, haha, sranda. Teď hrali ranked, tak nám to neubere LPčka za prohru a nevím. Já doufám, že mě tady z té židle taky nebudou bolet židle. Židle, jo, aha. Záda. Ale jak tam skoro přijbili na jednoho Kejna? Já to nechápu. Ty blbý, že jsem hrála Lulu s Kejnem a vy tam všichni chcípáte. Ne. Hele, tak to kámo nevím, to si já se v těch... Já se v těch grafikách nevznám, abych řekl pravdu. Nice. Let's go, boys. One was in front of B. Win. Two win. Woo! CT burned. Oh, easy, my man. I'm so fucking good, guys. Okay. Yellow. Look at me, my guy. No, man. Oh, easy. Oh. One B. OK. Pěkná, no. Pěkná parádička, kámo. Wow, OK. Empire Central. Nemyslíš? Zaplatíš. Vždycky za volantem si dávejte pozor, jo, věnujte tomu v řízení úplně všechno, veškerou pozornost. A few moments later. Ne! Počkej, to auto se tam točí dokola. Dobře, no, policajti. Jo. Ježiši Maria. No parking anytime. Jo. Tak ta cedula se hodně funguje, bych řekl. Nebo... Kámo, pane... Kde mám dveře? Kde mám dveře? Jo, ruku, tak budou... Oh, what the fuck, hoši? Cože? Počkej, co? Okej. Do jiného časoprostoru jedeme, hoši. Wow, okej. Hoši. O co jde? To je cože? Hoší? Prosím? Počkej, co? 72. Já jsem typnul leň, přibližně. A nevím. Aha. No, dobrý. Aha, 160, já myslím. 740. Mhm. Ší, vy vůbec neumíte počítat. 740. Já jsem tady pustil rybu, tak jdu chytit tobě rybu. Počkej! Co, jak jsi to udělal, kámo? Ty jsi prostě šel a udělal jsi... Dobrý, ne? OK.